Já jsem Aslanex, já jsem Ender. A my jsme dopraváčtí inženýři. Oba máme vystudovanou fakultu dopravníče VUT. To je vlastně vtip na druhou, protože to zní příšerně, ale je to pravda. A proto naše dopravní diskuze právě začíná. Dneska si budeme povídat o mamataxi. To je takový zvláštní pojem. Spojuje maminku, a taxík. A vyjadřuje se tím situace, kdy rodiče vozí děti do školy. A jak jinak než autem, přímo od dveří svého domu, až ke dveřím té školy. Tak takhle se označuje mama taxi. No, to je něco jako mama hotel. Dá se říct. Stala se taková kauza v Radotíně, kam se pro dnešní díl přesuneme. Na začátku minulého školního roku tedy 2023, se rozhodl vytvořit školní ulici. Což je ulice před školou, kam se mezi 7 hodinou a 30 minutama a 8 hodinou, to znamená jenom na tu hraní půl hodinu, zakáže vjezd osobních aut, aby tam ty děti mohly poroudit nějak přirozenějc. Pár měsíců to fungovalo v nějakém zkušebním provozu. Na Češ se ale ozvali tři lidi, občané Radotíňa, že to omezuje jejich práva na pohyb, že by tam chtěli jezdit autem. A jestli by to ten soud jako nemohl schodit, tohleto opatření. No, tak podali teda tu žalobu a soud po důkladném posouzení rozhodl a ve svém odůvodnění rozsudku konstatoval, že oni nemají pravdu, tito rodiče, protože podle názoru soudu, Sice ano, dochází k omezení jejich osobních soukromých práv, ale toto omezení je v podstatě zanedbatelné oproti veřejnému zájmu a zájmu těch dětí, které jsou vlastně ochráněny v tom ranním provozu před tím, před tím intenzivním automobilismem. Taky Ařadými ten co ohrozný. říkal, že... Je to opatření minimální, březdíka jenom ranní půl hodiny, není to žádný celodenní opatření, no. takže, ho, takže o něm řekl, že je adekvátní. No a žalobu zamítl. A tak v Radotíně máme od začátku letošního školního roku 2024 zase školní ulici v tomto režimu. A o tom si chceme v dnešním podcastu povídat, jestli dávají školní ulice smysl, jestli je dobrý dovážet děti do školy autem, jaký to sebou nese rizika z mnoha různých aspektů, který si tady postupně probereme. Ona totiž, ta ulice v Radotíně, nebyla první školní ulicí v Praze. Úplně první dvě školní ulice vznikly v Horních Počernicích. A tam už k tomu došlo v roce 2020. No a od té doby stačili ten projekt vyhodnotit, udělali i dokonce i nějakou anketu mezi občany, která samozřejmě byla přístupná všem občanům, včetně těch automobilistů, kteří nemají děti. A můžeme rovnou říct, že reakce místních byly téměř, nebo v naprosté většině, pozitivní. Konkrétně jedna z těch anket se dělala na školách, týkala se rodičů, a tam ty výsledky spokojenosti rodičů jsou třeba okolo 98%, včetně těch rodičů, kteří tam ty děti vozí autem, takže to je docela zajímavá Nebo statistika. Najděte nějakou jinou demokratickou anketu, která vyjde 98%. Takže my se ale chceme na to témata podívat konkrétně, jednotlivě, z našeho inženýrského pohledu. A... Ta první věc, kterou už jsem vlastně nastínil a kterou řekl i ten soud, v případě toho Radotína, byla právě bezpečnost. Protože ono, když těch aut tam přijíždí hodně v jednu dobu, tak tam vznikají vše možné rizikové situace, taky různé prostě reakce agresivní, kdy těm řidičům, řidičkám tečou nervy, překračuje se tam všelijak rychlost, dělají tam vše možné manévry, do toho tam chodí ty malé děti. No, jako úplně, úplně, ideální to rozhodně není a může tam docházet k různým nehodám dokonce s těmi dětmi. Oni děti samozřejmě nejsou úplně běžní účastníci provozu. Děti jsou, se chovají hodně náhodně, to znamená, z pohledu řidiče se dá těžko odhadovat, co zrovna udělají, jsou nesoustředěný, to znamená, že můžou jít prostě rovně po chodníku a najednou si všimnou kamaráda na, druhé straně a skočí pod auto. Obecně taky neznají vlastnosti dopravních prostředků, mají špatný odhad, jaká je brzná dráha auta, za jak se přiblíží, když jede pomalu nebo když zrychluje. Takže právě ty děti jsou, jsou hrozně jako zranitelní účastníci provozu. A proto dává asi smysl hmm. uh, se na něj zaměřovat jako první a, a přemýšlet o tom, jak jim tuhle tu cestu usnadnit. No. A těch dětí před tou školou se nezbavíme z jednoho prostě důvodu, že je to škola a prostě ty auta tam jezdí právě kvůli ním, takže prostě se musíme zbavit, nebo ty v čtvrti se chtějí zbavit těch aut. Tak čistě se teoreticky, můžou. Kdyby, kdyby, se nám povedlo, aby všichni děti jezdili do školy autem, tak se asi ta bezpečnost zařídí. No ale to se nikdy nestane, protože děti bydlejí vedle. Počkej, počkej. I kdyby, i kdyby jezdili všechny autem, on je problém právě i s tím, jak ty rodiče chaoticky vysazují. Teď někdo spěchá, tak ho vysadí v druhý řadě, že jo, teďka dítě tam běhne. Oni to jsou i tyhle situace, které ty automobilové rodiče si způsobují vlastně vzájemně. Je pravda, že ty rodiče jsou každý jiný, jo? některý jsou ohleduplný, a když jedeš 5 km hodině okolo školy, no, tak asi nikoho přímo neohrožuješ, ale potom někdo spěchá do práce, protože tam má být za 5 minut, nebo je unavený, nebo je prostě naštvaný na to dítě, hádá se s ním a ono to najednou už nefunguje tak hezky. Jo? No, takže vlastně, jaký jsou další druhy dopravy? No, samozřejmě, veřejná doprava, pěší chůze může, může třeba na kole. I včetně té veřejné dopravy všechny tyhle způsoby mají jednu drobnou výhodu, kromě těch ostatních, který řekneme, a to, že to dítě se musí pohybovat aktivně. Aspoň třeba na tu zastávku a z té zastávky. Což si myslím, že je docela nezanedbatelný přínos pro zdraví, zvláště v dnešní době, kdy víme, jak ty děti vypadají. I do dospělosti prostě hodně jich je všech nějakých obtloustlých a podobně. A přestože já zrovna nejsem zastánce nějakého sportování a nucení k tomuhle, tak si myslím, že zrovna ta doprava do školy, do práce je takový úplně ten nejmenší pohyb, který opravdu by mohl zvládnout každý a měl by se k němu v tom dětství trošku naučit. A že vlastně i ten zákaz těch aut před tu školu tomu pomáhá. Ano, když už jsme u toho zdravotního pohledu, tak pak se můžeme podívat na úplně běžný argument pro hromadnou dopravu a to jsou emise. Protože právě před školou jsou lokální emise velice zásadní, protože ty auto tam přijedou, vypustí tam ten smog přímo před tou školou a pak tam ty děti těch 8 hodin sedějí. Jo? A ty a ještě... emise se držejí přímo v tom místě a dejchají to z těch oken. To znamená, že jestli někde chceme omezovat lokální emise, tak je to typicky asi před školou, nebo právě v místech, kde lidi tráví hodně času. A k tomu ještě nezapomeňme, že auto generuje nejvíc emisí, když se rozjíždí, když jede pomalu, což se přesně u těch škol stává, takže, takže tam se opravdu ty výpary, výpary nahromadí. Takže je to svým způsobem horší, že než být u ulice, kde mm -hmm. auto jenom projíždějí. No. Co tam dáváme máme za argumenty, Endere? No... Já mám ještě jeden takový můj oblíbený. A to je, jak vlastně působí to mamataxi na děti z hlediska výchovného. Protože určitě většina z vás, kteří třeba aspoň jste se někdy o výchovu zajímali, což rodiče mezi vámi určitě, tak víte, že výchova není o tom, co tomu dítěti řekneme a zakážeme, ale o tom, že děti si vlastně zažívají nějaký návyky kopíruje po nás a hlavně si vlastně zafixují ty, to chování, které dělají od toho dětství. A když to dítě je zvyklé jezdit veřejnou dopravou, tak už má ten návyk právě z toho dětského věku, je to pro něj normální a nemusí se to učit třeba v nějakých 15-20 letech, když se třeba bude chtít rozhodnout, že to je, že to je jako dobrá věc. A víme, že prostě změnit ten zažitý návyk je vlastně hrozně těžký, na rozdíl od toho, když ho mám odmala. Pak se můžeme dostat i do situace, kdy to děti můžou učit třeba rodiče, který nejsou zvyklí jezdit hromadnou dopravou a dítě je teďka provede tím zážitkem a učí se jako modernímu městskému životu. Ale nezapomínejme, že vlastně ta veřejná doprava se v posledních letech docela zlepšuje, takže rodiče, kteří byli zvyklí na to, že je nekvalitní, tak mají prostě zažitej právě ten nekvalitní standard a vlastně to třeba neumí používat. A když to dítě si na to zvykne, tak to naučí ty rodiče a ty třeba právě díky tomu zjistí, že možná by do práce taky mohli jet tím autobusem nebo tramvají. Ještě jeden výchovný aspekt tu máme a to je samostatnost dítěte, která mě teda připadá jako dost zásadní pro dítě protože tím, že rodiče vozejí do školy, tak jim vlastně tu službu zajišťují za ně a oni se sami nenaučí o sebe postarat. No, vlastně ta cesta do školy, víš, že to jak vezmete, tak pro většinu dětí, třeba pro nás dva určitě, byla taková jako první samost, úplně samostatná aktivita, kterou jsme v životě dělali, za kterou kde jsme měli za sebe sami zodpovědnost. A to je vlastně ten nejdůležitější krok ke svobodě, že jo? zodpovědnost za sebe a tudíž z toho pak může vycházet ta sobora. Já můžu najednou přeběhnout mimo ten přechod pod tím autem a budu mrtvej. Jo? Což je jako třeba smutný, ale bude to moje vina. A nebo můžu vůbec nedojít do té školy, že jo? můžu jít za školu. I to je nějakým způsobem ta sobora. Ale ty děti se to užijí postupně. Jo, rodiče třeba budou vodit pěšky několik let a potom postupně je dovedou třeba jen do půlky. A pak už je můžou nechat no. jít. Když to, když vozíš děti autem do 15, no a potom co dítě tam vyhodíš a ono neví, co má dělat, tak je to postřejší. No, no. a potom, potom to má různé následky nezodpovědných velkých dětí až dospělých. A teď je ale druhá věc, jako s tím spojená, ale chceme ty rodiče jako takhle nutit, jak mají vychovávat svoje děti? Třeba se o ty děti bojí, že jo a chtějí prostě ochraňovat třeba do těch 20, 25, v tom mama hotelu potom, že jo, no tak jako nemají náhodou na to ty rodiče právo, aby k tomu nebyli nuceni? No tohle jsou dvě rozdílné otázky, podle mě. Mhm. Jestli s tím souhlasíme a jestli na to mají právo. Protože já si myslím, že na to mají ty rodiče právo. I když si zároveň myslím, že tohle to udělat dítě ti je velice špatný a to dítě pak bude docela trpět celý život, pokud ho nenaučíte být samostatný. No, ale já si myslím, že je tam ještě jiný společenský aspekt. Když teda bych vzal, že ano, rodič na to má právo z tvého hlediska, ale nezapomeň, že to dítě bude plnohodnotnou součástí naší společnosti. Už to nebude dítě těch rodičů, jednak nejenže mu zkazejí život, na což možná mají právo, ale oni vlastně poškodějí život celému zbytku společnosti, který, která bude mít problémy s tím, že tam má jedince, o kterého se musí třeba starat, platit mu dávky, protože prostě najednou maminka umřela a dítě neumí pracovat, neumí vydělávat, že tohle Tohle se jim může v krajním případě stát. No neumí a ti... se rozhodovat třeba nevím, ve volbách, ve všem možným, že jo, co, co já vím. Jo, jo, to zní hrozně krásně, ale já ti na to řeknu to, co neříkám v tomhle podcastu poprvé to je trošku idealismus, ne? Jakože zase tvrdit, že, že my jako společnost to tomu dítěti dáme líp než rodič, je přece vlastně taky naivní. Jako možná se teďka můžeme shodnout nad tím, že je pro něj výchovný, aby nejezdilo do školy autem, ale ten precedens, že tohle to budeme jako společnost určovat, mi připadá docela nebezpečný. No, já si myslím, že ten precedens je zrovna právě bezpečný a že bychom to měli právě zdůrazňovat. Vychovávají ty děti ke svobodě od začátku a že i ta škola by to měla dělat. Že to je naše společenská zodpovědnost za to, jaký budeme mít občany. No dobře, a můžeš nakázat někomu svobodu? No, svobodu přikázat nejde. A to děláš, teď to děláš. Teď nakazuješ a ty děti se naučily měly do školy. Nakazuju rodičům, aby nebrali dětem schopnost budovat si svobodu. No A nevím, to si myslím, že je správně. No já nevím, no. Jako, jako přijde mi to jako, jako dost vratka stolička, nebo jak to říct. No mně přijde vračí stolička nezodpovědný chování rodičů, ale dobře, Ty nemáš dát rodiče. Já vlastně občas trochu nemám rád rodiče, ale bohužel bez nich to nejde. No, nejsem za stánce ústavní výchovy, nebojte se diváci. No to v žádném případě. No. Ne, to rozhodně Te nejsem, nevíte. i když samozřejmě bych radši vychoval všechny, všechny děti ve zdopu, ale to nejde. Ale víš co? My jsme zapomněli na jeden aspekt. Co my vlastně těm rodičům zakazujeme? My jim zakazujeme přivízt to dítě přesně před tu školu. A to, že to dítě od toho auta ujde těch 300 metrů to nejenže nikoho nezabije, to opravdu vůbec ničemu nevadí. A přesně jak řekl ten soud u toho radotína, to omezení práv toho rodiče, který chce je před školu, je podstatně méně závažný než omezení práv a bezpečnosti těch všech dětí, který by tam mohli být ohroženy. Takže vlastně zas tak moc jim v tom nebráníme. No ale pořád je to ta otázka. Můžeme omezovat práva aut? Jsou auta špatný? No, já si myslím, že docela jsou. No, to je téma skoro na filozofické okínko. Takže ho ještě odložíme o pár minut a dostaneme se k tomu v druhé části tohoto podcastu, kde se zamyslíme nad tím, jestli ty auta nejsou jako taky dobrý. Dobře, zpátky k monotaxi. <laughs> to, co jsme vůbec nezmínili, je ten dopravní aspekt. <laughs> na metrobusu, no, musíme se bavit těch o dopravě. Těch aut se tam hromadí opravdu hodně, že jo? A přitom, není náhodou doprava do škol, to znamená doprava velkého množství lidí na jedno místo v jeden čas. Úplně typický příklad, kdy se hodí hromadná doprava? No přesně, to je ten příklad, že jo. Představte si, že do takové školy chodí, řekněme, 500 dětí. A teď si vezměte Kdyby teda, řekněme, tam nikdo nešel úplně pěšky, což taky není pravda, tak že by všechny ty děti jeli autobusama, řekněme, že by to bylo 10 kolbových autobusů. O, tak když jedou krásce, tak třeba sedm klidně. No, jasně, ale prostě nějaký počet autobusů, který mají ještě tu výhodu, že zase odjedou z té zastávky a vlastně tam nespůsobují nic jako strašního, děti vystoupí A autobus. A taky vede? můžou ještě nějaký další lidi, kteří jdou někam jinam třeba. Ano, i k tomu můžou sloužit. Samozřejmě pak to bude třeba i těch 20 autobusů, protože tam jede spousta pracujících, ale to už je tomu příkladu není no tak podstatný, protože je to jiná doprava. Ono tím autem tam taky jezdí lidi, kteří nevozejí děti. Že jo? Takže ono to způsobuje problémy těm ostatním. A teď si vemte k těm deseti autobusům, že by těch 500 dětí mohlo přivést 400 aut. Který tam přijedou během 20 minut. 400 hmm. aut, to je docela hodně. Hmm. <laughs> Ale ono se <laughs> to no. A tomuhle stavu se to už blíží. A teď ty lidi samozřejmě tam jsou ve stresových situacích, že jo? Paní manažerka, maminka spěchá do té práce, teďka jí volá už prostě nějaký šéf nebo podřízený nebo klient a ona už jako se tam vidí, že jo, a teďka tam to druhý děcko teď na něj volá a se Ale na druhou stranu, když jdeš narvaným autobusem, tak je to taky docela stresová situace, ne? Co když tam někdo prostě to dítě zmáčkne a no jo, ale, mu. ale tím narvaným autobusem nejedu jako řidič, takže nepřejedu to dítě, protože jsem vystresovaná maminka nebo vystresovaný tatínek. Že? To ne, ale jezdit hromadnou dopravou v sedmi letech sám přece není stoprocentně bezpečná věc. No, jako co by mu tam mohlo hrozit? Jako myslí, že když jde takhle, musí jít na tu hromadnou dopravu, že ho pak tím jede. Dobře, takže dneska se říká hodně, že ho může třeba, já nevím, auto srazit na přechodu, no to před tou školou taky teda, že ho může třeba někdo okrást, nebo ho chytne nějaký uchylák, nebo něco takového. No to se většinou neděje v raní špičce. No? To je pravda. je pravda, že když bude nějaký takovýhle padouk, tak většinou to není v ranní špičce na nejvytíženějších místech města, ale někde jako úplně jinde, úplně jindy, že jo? protože tady jsou většinou svědci. Zrovna to malý dítě, když je ohrožený, tak to je člověk, který se i ty spolucestující docela zastanou, na rozdíl od běžného člověka, který umírá na infarkt. Že tak když někdo začne mlátit cizí dítě, tak asi asi jako to je to, co u těch lidí vyvolá ty emoce ochranitelský. Takže i kdyby se náhodou stalo, tak si myslím, že taky o těch případech neslyšíme moc, že, by se to dělo. Většinou to jsou spíš jako jestli děti ubližují navzájem. Spíš tenhle argumenta se vychází z toho, že že jako samozřejmě stoprocentně bezpečná veřejná doprava není, no, ale... Stoprocentně bezpečný není žádný pohyb na veřejnosti. Ale veřejnost. není, no, právě. <laughs> ono jako vystupování z toho auta taky není bezpečný, no. Ono... Takže bych řekl, že tenhle argument jako platí, že doprava není dokonalá, ale nějak to nezvýhodňuje auto, no. no. počkej, a Slanek si ale zapomněli jsme na jednu věc. Jak ono není možný, aby ten rodič prostě s tím Dítětem jel do té školy tím autobusem. No, to už jsem říkal, no. to se děje. To si vlastně říkal no. a oblasti máme zkušenost a pak už jde jenom o to, kdy ten rodič se zná, že to dítě je dost schopný, aby tam dojelo samo. My jsme třeba ve druhé třídě už sami chodili, že jo, někdo třeba až v páté třídě. No, právě se to dá stupňovat potom, jo. Jako hmm. můžu, můžu jít s tím dítětem třeba autobusem, pak ho vysadit na zastávce a nechat ho jít pěšky jenom ten kus ke škole, hmm. pak ho jenom dovedu na autobus, aby prostě nezazmatkoval, když přijede autobus pozdě třeba, tak mu pomůžu s touhle těžkou hmm. situací. No a pak už prostě v 8, 9, 10 může úplně zdomovat. Takže vlastně, když by se udělal takový návod, a to možná i existuje tady v těch školních ulicích, jak se to dělá, tak je to takový ten návod pro ty zmatený rodiče, co měli třeba i špatné rodiče, nevědějí jak na to, no. tak je to přesně návod, jak, jak, vlastně s tou výchovou i v těch jiných věcech třeba se dá. No. Hele, poslední aspekt, který bych rád řekl, že je hezký, když, když děti mají tu samostatnost nějakou a, a tu možnost chodit pěšky, je společenský aspekt. Protože Aha. ty děti, když jedou autem, tak jsou pořád vázaný na své rodiče. A s rodiče jsi doma, s rodiče jsi pak i v autě a vlastně nemá žádné kamarády. A počkej, ale teďka jako se budu zastávat těch rodičů. Jo? Aha. Nemají oni právo na to, aby dítě bylo jejich a aby ho nevystavovali těm cizím lidem? Tím potom třeba uteče. Když mu bude 15, tak si odejde s kamarádkou. Tak to budou asi hodně špatný rodiče. jestli v 15 dítě u s kamarádkou, to je asi problém někde jinde, než v tom, jak no, ale do školy. Boj, Jako spousta rodičů se bojí, že jako z dítě vytvoří takovýhle vazby. No ale takhle přece funguje život. A tenhle přesně ty děti se chtějí naučit. Hmm, dobře, si další možná, vazby, já, ale... než jenom s rodičema a nejbližšíma no, má No máš pravdu, no asi. Asi jo, asi z toho budu souhlasit. A Andře, tenhle ten sociální aspekt potom s vyšším věkem jde i dál, než jsou jenom kamarády, se kterými jdeš na zastávku ze školy. Je to i umění se chovat v hromadné dopravě. Hm? Pustit no. babičku sednout no. třeba. Což, což samozřejmě třeba otázka pouštění babičky je hrozně zajímavá, já ji řeším celý život, protože já to dělám hrozně nerad, ale zároveň chápu, že, že, že to je jako správný ale nepřijde mi, že to správně úplně vždycky. no díky tomu, že na tím můžu už 15 let přemýšlet, tak je to lepší, než kdybych na tím mohl přemýšlet jenom 5 let. <laughs> no, to je <laughs> pravda. No a hlavně, ono, zase jsme mluvili o těch návících. Že? Takže když tomu dítěti už třeba v těch 6 letech říkáme, hele, babičku bys měl pouštět sednout, tak to má automatizovaný a přemýšlí o tom. Ale když najednou v 15 poprvé jede s kamarádama autobusem někam, teď tam prostě je babička, ta na ní kouká blbě, že jo, protože přece blbečku jako ví, že jako bys mě měl pustit, že jo, teďka babička mu řekne, prosím, nepustil bys mě, ne, já jsem tady byl dřív, protože to dítě třeba ani nikdy neslyšelo o něčem takovým. Dobře, Endere, působí mě tady docela radikálně dneska. No, taky bych řekl, že ten náš názor vypadá dost ve smyslu, že mama tak si je fakt jako špatný. To většinou neděláme, že My se tady snažíme většinou jako vyvažovat a říct, jako, že si něco myslíme, ale že to není tak černobílý, ale teďka je to docela černobílý, mám takový pocit, no. Ale já si myslím, že zrovna dneska jsme narazili na problém, který podle mě je velmi důležitý, nejenom z dopravního hlediska, ale i z toho společenského, bezpečnostního a doufám, že jsme i trochu prokázali, že má smysl se nad tím zamyslet a to mama tak si, pokud nemusíme, neprovozovat. A pokud s náma nesouhlasíte, my velmi uvítáme dobré protiargumenty v komentářích. No a pokud je nechcete psát sami, tak si můžete poslechnout i naše argumenty ve filozofickém okinku na forendor.cz.cz .cz. Už teďka vidíte druhou část tohohle podcastu. Předplatný tam stojí 90 korun měsíčně, což si myslím, že je lepší cena, než vám nabídne běžný youtuber. <laughs> A snažíme se tím motivovat, abyste se nebáli se tam k nám přidat. A dneska si budeme právě povídat o autech, protože teď jsme vám ukázali případ, kdy je to špatný. A tam vám ukážeme případy, kdy to není tak špatný. Téma filozofického okníka je, opravdu jsou auta špatná, Jinak vám děkujeme za sledování <laughs> a pokračujeme teď na Forenders. Jsme i na Spotify a dalších podcastových aplikacích. Tohle jsou vaši inženýři. Jsou. Nejsou. Jsou. jsou. Ne. Jsou. jsou. Nejsou. Jsou. Nejsou. Tak řekni nějaký argument. Ale telefonovat jen. v autě je úplně v pohodě. A na rozdíl od MHDčka, kde při telefonování otravuješ ty lidi okolo. Tak v autě nikoho neotravuješ, protože nejsi šedven. Teď já vlastně nevím, čem je ještě veřejná doprava lepší. Nemám pocit, že vyhrávám. to jsem nečekal, že se mi povede za pět minut. Protože si jediný argument, že je to pohodlnější. A... to je ještě další. A nějaký... <laughs> ale já jsem lepší, já žádná charita. Já prostě místo toho, abych pracoval 24 hodin denně a pak ty peníze dávám na charitu, já prostě 12 hodin z těch 24 věnuju projektům, který zlepšou svět. A to je taky A to je otázka. i dodávka.